Asus ZenBook 14 se svými kompaktními rozměry a slibným hardwarem zní jako ideální notebook pro každodenní nošení. Navíc za cenu, která vás nezrujnuje a je jeho silnou zbraní proti konkurenci. A jak už vás asi napadlo, když něco zní moc dobře, tak to asi bude mít nějaký ten háček. No, pojďme se na to podívat zblízka. Tento notebook na první pohled zaujíme svým moderním designem a zejména jeho 14-palcovým 1080p displejem s velmi úzkými rámečky. Ten displej má celkově hodně dobré barvy a hlavně kontrast. Hlavně oceňuji, že černá je tady dost černá, takže třeba těch blackbarů při sledování tohoto videa si jen těžko všimnete. Ze zmínkou určitě taky stojí pevná konstrukce notebooku, a to jak spodní části, tak displej. Nakrásně tomu jen ubírá ten fakt, že ta konstrukce je primárně z plastu, takže při nějakém tom každodenním nošení to celkem jednoduše poškrábete. Pant je tady řešení tak, že se vám jakoby nadzvedne notebook pro lepší přístup vzduchu chlazení a také pro lepší psaní. Co se týče klávesnice, tak ta má intuitivní rozložení a píše se na ní dost dobře. Je to prostě taková průměrná klávesnice. Nic proti, ale ani nic dechberoucího. Jedna věc, co bych ocenil, je větší skosení šipek, protože horní a dolní šipka se špatně nahmatávají. Je to ale jiná obrovská výtka, kterou k té klávesnici mám, tedy konkrétně k funkčním klávesám. Kde jsou multimediální klávesy? Jak se mám narychlo přepnout písničku? Jak ji mám rychle zastavit? Hlavně, že tady jsou takové užiteční funkce, jako třeba vypnutí touchpadu nebo přepnutí videovýstupu. Windows PS na to existuje? Jako, myslím si, že obětovat Home, End, PageUp a podobně za multimediální klávesy by se dost hodilo. Další trošku otravná věc je taky podsvícení klávesnice, které se neumí regulovat samo, ale vyžaduje několikanásobné stisknutí tlačítka. Touchpad je tady úplně v pohodě, jen tedy při scrollování je malinko méně responsibilní. Čo jsem si ale při psaní všimnul, je, že ten touchpad má dost chabý palm rejection. To se vám bude stávat, že omylem budete klikat, když něco píšete. Ovšem, Asus má u tohoto touchpadu jednu skrytou funkci, a to numpad. A jako, no, hodí se to tak maximálně, když děláte nějaké výpočty nebo excelovské tabulky. Jinak je prostě rychlejší šáhnout klasicky po horní řádce. A jeho notebooku je OK. Máte tu dvě USB-Ačka, kdy jedno je 3.1 a druhé z nějakého důvodu pouze 2, pak Cčko, které ovšem neumožňuje notebook jak nabíjet, tak ani neslouží jako videovýstup. Tady Asusu otekla obrovská příležitost. Místo toho mě nutí jak nějakého dinosaura nabíjet notebook tímhle s tím oválným konektorem. Strašný tohle. Pro videovýstup tady pak máte HDMI, takže alespoň nějaký plusový bod. Na druhé straně pak máte ještě kombočeka a microSD čtečku. Pravděpodobně jako rozšíření úložiště. No, co má ale tenhle ten mazlíček pod kapotou? V této konfiguraci mu tam vrčí Intel i7-8565U a NVIDIA MX150, které jsou doplněné 16GB RAMkou a 5GB NVMEčkem. A za tuhle konfiguraci si účtují necelých 32 000, což je dobrá cenovka. No, když jsem ale říkal, že uvnitř něco vrčí, tak jsem to myslel doslova, a nemyslím teď větráky, teda ty taky. Když si ho prostě dáte k uchu, tak tam slyší takové pazvuky, jako třeba z HDDčka. A to není jenom můj problém, protože se to objevuje ve většině uživatelských recenzí. Nevím, co to je, ale je to prostě děsný. S čím to teda půjdu porovnat, je Xiaomi Mi Notebook Pro, který jsme tu měli asi půl roku zpátky. Specifikace má to, jsou velmi podobné stroje. Tak jak moc je teda Asus lepší? Není. Tím teda nechci říkat, že ty výsledky jsou nějak špatné. Na notebook této velikosti je to stále obstojné. Ale jak je možné, že i s lepším hardwarem na papíře je tohle horší? Přeci jenom, tam s tou MX150 si zahrajete plynule GTA 5, ale tady sotva rozjedu CSGO a i na to nejnižší nastavení se mi to furt seká. Jo, dobře, než někdo začne řvát. Chápu, že tohle není notebook na hraní, ale přece jenom, ten hardware tady máte, takže by to mělo naprosto zvládat. Co se tu tady děje? Logicky byste si asi možná mohli myslet, že na vině je chlazení. A
I když se to tak i může zdát, tak tomu není. Teda, takhle to chlazení je tady příšerný. Řeknu to asi takhle. Víte, co je tohle? To jsou moje koule po tom, co jsem si ten notebook položil na klín. Ten notebook se zahřívá při absolutně nulové zátěži. Prostě si takhle sedíte s notebookem na klíně a najednou vás začne pálet rozkrok. S tímhle notebookem je to fakt na denním pořádku. Od ultrabooku čekám, že při nějakém projíždění internetu a podobně se ani nedovolí ten větrák zapnout, natož se takhle zahřát. I přes toto katastrofální chlazení zde ale nedochází k tepelnému throttlingu. Teď chápu, že na tohle video se možná koukají i méně znalí jedinci, takže throttling je vlastně nějaké omezení a tepelný throttling procesoru tady znamená, že vlivem vysoké teploty se procesor chrání před poškozením a tak snižuje svůj tah. No, když se ale podíváte na průběh teploty procesoru v různých testech, tak vidíme, že ty teploty nějak kritické nebyly, většinou okolo 70 stupňů Celsia. Na začátku tady můžeme malinko tepelného throttlingu spozorovat, ale to je jen, že ten notebook si ještě neuvědomil, že tam bude nějaká dlouhodobější zátěž. Co se nám zde tady projevuje, je takzvaný výkonový throttling. Intel totiž u těchto účkových procesorů dovoluje integrátorům, jako třeba Asus, konfigurovat TDP, cílový tepelný výkon procesoru, a u tohoto modelu je to konkrétně od 10 do 25 W. Asus si ale nejspíše uvědomil, že má k***nu chlazení, tak to radši nechali na základních 15 W, aby si uživatelé při používání neusmažili koule. I když i takhle jsem k tomu měl párkrát blízko. No, co tohle co celé ve výsledku znamená, je, že procesor moc základní frekvence nebude boostovat. Bude se držet tak okolo 2 až 2,2 GHz. No, co ale grafika? Ta taky trotluje? Ano. A ta dokonce jak tepelně, tak výkonově. Tady berete v potaz to, že grafiky mívají nižší mezní teploty jak procesory. No, to mi ale nic neříká o tom, proč tam v tom výkonu má být takový rozdíl. Grafika je totiž podobný případ jako procesor. Tohle to totiž není klasická MX150, která je ekvivalentem vlastně desktopové GT 1030, ale tohle je její druhá verze, která má TDP limitované na 10 W oproti standardním 25. A to ve výsledku znamená tenhle ten obří rozdíl ve výkonu. Jak jsem tam mluvil o tom chlazení, tak se špatným chlazením si většinou spojíte zvuk stíhačky. Ovšem i přes všechny valy tohoto chlazení je jeho hluk spíš na úrovni vrčícího koťátka. Z těch notebooků, co jsme tu měli, je to zatím nejtěžší. No, je zde ale možnost si zapnout i funkci Quiet Fan v aplikaci My Asus. Ta aplikace pak umí i nějaké další nastavení pro tento notebook. Co ten Quiet Fan ale udělá, je, že ty větráky roztočí ještě víc, než jedou normálně a dostanete se na teploty, které jsou ještě o 10 stupňů Celsia lepší. Hele, co tamhle běží? Jo, aha, to je smysl téhle funkce. Se kterým zvukem ale budete více spokojeni, je zvuk repráku od Harmana, které dokáží krásně reprodukovat každý detail. Trošku divný je ale jejich umístění tady vepředu. Se jakhle koukáte na film a zvuk slyšíte dřív jak obraz, z toho jak jsou ty repráky daleko. Kamera svojí kvalitou není zas tak úžasná, ale má dobrý umístění a řekl bych, že na nějaký skypový hovory naprosto stačí. Kdy pak ale kamera své nedostatky dohnala, je implementace Windows Hello. Takže notebook odemknete pouhým pohledem. Za tuhle tu feature děkuji. Jde alespoň špetku rychlosti nalezneme je SSDčko. A není to jen špetka, je tam celá hromada rychlosti. Za to mají další velké plus. Jiná pohádka je ale výdrž baterie. Uvnitř je pouze 50 Wh baterie, takže od toho zase tolik čekat nemůžeme. V PC Mark testu to jde o 3 hodiny 42 minut, což je jen o 12 minut víc, než měl jejich TUF FX 705, dvakrát výkonnější notebook s 1060. Při takovém tom normálním použití to ale dá tak o těch 6 do 8 hodin, takže třeba celý den ve škole s tím vydržím, ale hned jak přijdu domů, tak to musím dát na nabíječku. Takže šťáva na celý den to fakt není. Tak nějak chápu, proč ten notebook se jmenuje Zen. Protože ty jeho výhody a nevýhody jsou skoro vyrovnané. Co mi na něm zejména vadí je, že je to takový polomoderní notebook se spousty nedokonalostmi a já nemám rád nedokonalosti. Můžu vám ho tedy doporučit? Hele,
Jestli se vám to líbí a hledáte něco na každodenní nošení, tak proč ne? Myslím si, že zejména pro nějakou multimediální práci jako úpravu fotek nebo lehký střih, to nemusí být špatný. Přece jenom, dobrý displej, výborný disk, dostačující IO a NVIDIA grafika, všechno, co potřebujete. Jestli ale hledáte něco, co bude i zároveň váš hlavní počítač, tak to se rozhodně podívejte po něčem jiným. Myslím si, že ta konkurence je v tomto sektoru dost silná. Jako alternativy můžu doporučit třeba Dell XPS 13 nebo HP Envy, který má podobnou konstrukci. Pokud hledáte něco dotykového, tak určitě je jejich Spectre X360. Mojí volbou by pak byl buďto Microsoft Surface Laptop nebo MacBook Air. Obojí mají solidní displeje a hlavně hodně dlouhou výdrž baterie. Co ale konkurence za podobnou cenu ztrácí, je dedikovaná grafika a taky většinou mívají menší disky. No, pokud se vám toto video nelíbilo, tak víte, co máte udělat, ale pokud bylo úžasné, tak určitě dejte like, můžete dát sub a určitě navštívte naše tech forum, kde se můžeme povědět o notebookích, o počítačích a o všem dalším. Určitě vám tam rádi povíme, a nebo se můžete jenom stavit a pokecat. A taky se mrkněte na jedno z těchto dvou videí a já mizím. Čus!